Takže čus lidi, tady Petr CZ, vás vítám u nového videa a dneska tady máme další video a dneska je to tak, doufám, že to bude začátek nové série ze hry GeoGuessr a dneska budeme hrát mapu Zábřeh a okolí. Zábřeh, mé rodné město, takže uvidíme, jak znalý jsem v Zábřehu a okolí. Bez dalšího zdržování se do toho můžeme pustit. Do komentářů mi klidně napište, kterou mapu byste chtěli dát příště, no a nemusíme to nějak dlouho zdržovat a můžeme se do toho pustit. Ano, chceme tady hrát a jdeme na to. Tak. První místo je opravdu velice snadné, když tu máme takhle krásně hned přejezd. Což znamená, že my se nacházíme úplně a přesně tady. Myslím, že tady máme krásných 5000, ano, děkuji, dostal jsem achievement, protože jsem 0 metrů, ale tohle bylo opravdu snadné. A tohle už asi taková prča nebude. Protože teď jsme někde, kde si nejsem jistý, kde. No, to je nějaká rozhledna. Ne, to spíš vypadá na nějakou chatu. Dobře, dobře. Je dobře, že tu mám aspoň něco, co nevím teda, co, kde jsem úplně přesně. No. Jsou to jako... Počkej, tady bychom to mohli zjistit. Tady je... Aha, Lázek. Ano, ano, Lázek. To je velice známé místo. Už jsem tam byl několikrát. A jednou ne úplně... dobrou denní dobu, spíš noční. Takže my se potřebujeme dostat tady krásně do Hoštejna. Tady bysme se... Já si nemůžu pomoct, ale ty Google mapy jsou příšerný. Tady jde najít strašný to. To bude asi tady, ne? Takže my bysme mohli být... Počkej. Šlo by to? Že by to tak nějak? No asi jako jo, asi to odpovídá, že? Takže nějak... Takhle? A... Ne. Ježiši, tam mi jako mohlo dojít, že to tady. Jsem trefil úplně něco jiného. Nevím proč. No dobře, jdeme dál, budu věřit, že jsem to nezmatlal a jo. Tak tady mám opět štěstí, protože to je ze Zábřeha a... Já vím, kde je, protože mi tady neukázal hned Zábřeh, ale musím to tady tak blbě zoomovat. Jako zatím máme fakt štěstí na ty přejezdy. Ukaž, tohle může být... Tohle bych měl dát taky na 5000 bodů. To se musíme... To tady zvětším. To by mělo být... No, ježišmarja, tohle je... Teď jsem trochu dezorientovaný, a protože tady ty mapy jsou upřímně strašně strašný na zorientování, ale jo, jo, jo. My jsme tady. Nádhera. Jeden metr. Já vím, že to může přijít snadný, ale jo. A teď jsme... OK, tohle už mám pocit v Zábřeze, není to v Chromči. Jo, to je Chromeč. Takže si to tady vrátíme na start. Chromeč je tady u Postřelmova. Chromeč. Ano, tady je Chromeč. To by mělo být, ukaž, kde přesně. Ano, to je, když se vyjíždí tady. A to v tom případě znamená, že to bude asi... Pokud správně předpokládám, tak to bude tady. Budem tak do 10 metrů. Pokud jsem teda... ano, 9 metrů, takže... Zatím velice dobrý skóre. A máme tu... poslední mapu prvního kola a... To nemám ani páru, co je. Teď nemám absolutní páru, kde jsem. Mám takovou... duchu, kde bych mohl být, ale... Ale nejsem si jistý. A spíš si nejsem vůbec jistý.
co to je za cestu k nám, to vede do úplného. No. Tak. Teď jsem trochu nahranej. Doufám, že někam dojedu. Ale... No, tak teď... Aha, dobrý. Jsem safe. Teď ještě zjistit, kde tak cca může být ta hinčina, že? No. Tady by mohl být průšvih. Ježiši Kriste, já nevím, kde je hinčina. Já jsem to úplně zapomněl, ježiši. Hinčina, kam je Hinčina? To je nějaká malá vesnička, já vím, že to je tady někde poblíž, ale to prostě není. To musí být někde tady, ne? Růžák, Drozdov, tohle je zlý. Ježiši, Hinčina to tu někde přece musí být. Pohodíko. To je moc nahoře. Ježiši, kde jsem? Tam jsem tlákl Hinčinu. No, dámy a pánové, nebudu se trápit, protože tohle evidentně nedám, nevím proč, ale prostě jsem úplně marnej, takže typu, že to bude někde tady, kolem tohle strany. A jo, a je to tady, aha, ano, vůbec jsem tu nikdy nebyl, vůbec jsem tady nikdy neprojížděl. Nikdy. No, takže závěrečné zhodnocení je 17 837 bodů. No. Byly tu tři celkem easy věci ze zábřeha, který prostě vím. To byly naše 5000, no ale pak to byly dvě bídy. Tahleto a tady toto. Což jsem pěkně zmatlal, protože tady to bylo úplně easy, když jsem věděl, že je to lázek. Kdyby si to zazumoval, tak jsem to věděl. No a Hinčina, no, prostě moje volovina, že nevím, kde je Hinčina. Když jsem tam jel asi 50krát na kole. No nic, no, první kolo nedopadlo úplně ne tak dobře, jak bych si já sám představoval, takže my se můžeme vrhnout na druhé kolo. Tak jo, dámy a pánové, máme tady druhé kolo a já doufám, že tentokrát už se zadaří lépe a bude to dobré. Jdeme tedy na to. A začínáme nemoc pozitivně, protože už teď nevím, kde jsem. Ačkej, tady byla nějaká značka. To jsem si jenom vzdál, no to si musíme dále něco zjistit, protože jenom... Dobře, už vím. Ještě si to tu potvrdíme, jo. Vím, je to Rubicko. Protože tady se to bude blbě přesně typovat. Což je blbý, tady mám Štinohrabová. Rubicko mělo by to být asi ještě před tím kopcem, že? No prostě to pokusím se nějak. Počkej, typnout, tady vypadá, ano, tohle mi to opravdu moc pomůže. To znamená, že jsme... Budeme někde tady, no, mohl bych to mít. No tak jsme byli až zatím. 615 metrů, dobrý, no. Tak jsem si to spletl, což je moje blbost, no ale jdeme na další kolo a doufám, že už to bude lepší a jo, lepší to bude, jelikož tohle je Vyšehoří a to vím taky, kde je.
To bych byl fakt blbec, kdybych to neviděl, protože tam jsem za poslední týden projížděl, za poslední měsíc projížděl jenom 4x autobusem, takže jo, to bych možná mohl vidět, kde je. Rovensko postřemou, jak vidíš, je hoří, to máme tady úplně na konci obce. Takže to bude tady, to bychom mohli mít úplně poho. 85 metrů dobrý, no, ale bylo to blíž, já jsem si mohl zorientovat podle toho. A jsem od hr, musíme to líp méně hrotit, no a teď to bude těžší, protože já možná trochu tuším, ale jistý si nejsem. Jo, tady je to zmáznutý. Jinde to není, tady je to zamáznutý. Aha, tak to je ta tenice. Dobře, to je ta tenice, takže to je trochu jinde, než jsem myslel, že to je. Ta tenice, ale... Který je to výjezd? OK, tady... Teď jako mohl by se zorientovat podle té řeky, že? Takže... Prodej medu, no. Nevím, jestli mi teda prodej medu úplně pomůže. Mě by spíš pomohly potraviny, ale dobře, víme, že je tady prodej medu. To se samozřejmě hodí, ale podle mě to až tady někde na konci. To je na začátku. Jestli tohle vůbec. To je podle mě až někde tady vzadu úplně, že to vede do úplného. No to je podle mě tady tohleto, no. Tak a my jsme se spalnili kde? Jsme se spalnili skoro až tady na okraji, což by znamenalo... Jasně, jsem jistý, já to prostě zkusím dát sem. A... Cože? Ježiš, vlastně. Ivane, ještě tahle část patří. Já kdybych si popojel dál, tak jsem dojel tam, kam jsem potřeboval. Já jsem trotl. Dobře, no. Tak tohle jsem si popojil fakt sám. Vysloveně sám, protože já kdybych si popojel, tak se dostanu tady na tu odbačku, kterou znám, a byl bych úplně v čilu. Místo toho jsem to zmatl, protože tady máte prakticky ten dlouhý tunel, když jedete do České Třebové z Olomouce, takže... Takže to bylo úplně jednoduchý, jenom... No, já jsem to zbodal, ale... Jo, tady asi tuším, ale radši si dojedu tam, kam potřebuju, abych si ověřil, že to tam je. Budu věřit, že to tam bude. Kdyby si myslím, že tady teď máme víc ty mapy spíš z okolí Zábřeha, ne ze Zábřeha, protože... To je asi policejní auto, ano, jo, tohle je růžový údolí, ano. Takže víme, kde, víme, na čem jsme. Tam jsem dával svůj fajn poslední tip. A... To bude asi tohleto. To mi dávalo asi takový smysl. Start. A tady to pokračuje. Jo, to by mělo být tady a... Yes! 74 metrů. Krása, takže teď se přesuneme na úplně poslední místo, kde už jsme byli, aha. To je Obelaze, tak tentokrát bych ho mohl relativně najít i přesně. Ano, tady se mi ukazuje ještě celou dobu, takže my jsme přesně tady potrženo, sečteno 4 metry, ale tentokrát už to nebude tak dobré. Je to lepší? Je to lepší. Což je nice, já jsem tady vlastně v podstatě všechno typl správně, tady jsem to typl o pár metříků. Tady to bylo taky doslova o pár. Takže 21 000 bodů.
je podle mě skvělé skóre. No každopádně lidi, já doufám, že toto video se vám líbilo, že jste ti, kteří neznají Zábřeh, nebo se v něm nebydlí tak dlouho, zjistili něco nového z našeho okolí. Do komentářů mi tedy dejte vědět, jakou další mapu, ideálně z Olomouckého kraje, byste chtěli. A bez dalšího zdržování se s vámi loučím. Naschledanou.